Strana 29, cvičení 1b, přečteme si zadání. Je dán obdelník KLMN, délka strany KL rovná se 7 cm, délka strany LM rovná se 3 cm. Jaký je jeho obsah? Jaký bude obsah obdelníků, když všechny strany zvětšíme dvakrát? Tak jedná se o obdelník, znám délky stran, mám vypočítat obsah, ale potom ještě jeden obdelník a tam mám zvětšit dvakrát. Tak si udělám takový náčrtek obdelníků. Tak nějak takhle. Znám vrcholy. K, L, M. N, strany K, L, M, N a teďka znám délka strany K, L, to znamená strana K rovná se 7 cm a délka strany L, strana L rovná se 3 cm, tak to mám tohle. A jaký je jeho obsah? S rovná se u obdélníku vynásobíme sousední strany, takže ve vzorečku je A krát B. My máme jinak pojmenovaný obdélník, takže si to pojmenujeme tak, jak to máme v reálu tady K krát L. S se rovná S jako obsah 7 cm krát 3 cm plocha obsah S se rovná 21 cm čtverečných. Tak a teďka druhý. Zvětšíme dvakrát. Tak si zkusím načrtnout zhruba dvakrát větší obdélník pojmenuji ho A, B, C, D, strana A, strana B, strana C a strana D. Ale jaké budou ty délky stran? Čili strana K se rovná 7 cm a strana A má být dvakrát delší, takže dvakrát těch 7 cm rovná se 14 cm. Takže strana A rovná se 14 cm a teďka strana B má být dvakrát delší, takže dvakrát 3 cm rovná se 6 cm. 6 cm, tak a teďka plocha S se rovná, čili obsah, tady můžu nechat A krát B, protože to tak mám tak to mám tady pojmenované také, takže S se rovná 14 cm krát 6 cm, S se rovná, dáme to z paměti, 10 x 6, 60, 6 x 4, 24, takže 60 a 24, 84 cm čtverečných. Takže plocha, obsah toho, zvětšeného obdelníku rovná se 84 cm čtverečných. Podíváme se na řešení 21 zvětšeno 84 cm čtverečních. Takže i tady jsme počítali velice dobře. No a teďka záleží jenom na vás, jestli si ten příklad zkusíte ještě jednou vypočítat sami.